Dobrý den, já vás zdravím u dalšího tématu. Tentokrát je to poslední téma, které se týká hub a budeme mluvit o bazidiomykotech neboli houbách stopkových trusných. Pro stopkový trusné houby je typické jejich rozmnožování, kdy dochází ke splnutí jader v buňce, která se nazývá bazidie, to je tady tenhle ten útvar, a potom proběhne meioza a vzniknou 4 bazidiospory, což jsou tady tyhle, ty jsou vidět 3, tady jsou vidět 4, takže tyhle 4 bazidiospory vlastně vně té bazidie, ty se potom uvolní. Jsou to takové ty typické makromice, ty to znamená takové ty velké plodnice, takže to, co najdeme v lese jako praváka nebo křemenáče, tak to jsou právě houby stopkový trusné. Tak, tady chci životní cyklus, takže si ho projdeme. Tohle to je rozmnožování, které je pohlavní, takže tohle pohlavní rozmnožování, zase může probíhat i rozmnožování nepohlavní. Začínáme výtrusem, tady vidíte ty 4 bazidiospory, které padají, takže my si vezmeme jednu bazidiosporu, máme tady je druhá bazidiospora. Ta bazidiospora dopadne na zem a ten výtrus začne klíčit, vytváří se hyfa, vlákno, to už jsme řešili mockrát, to vlákno se může různě větvit. Vidíme, že to vlákno je přehrádkované a jednojaderné a samozřejmě, že to jádro má N, poloviční počet chromozomů. Ta spleť vláken nebo ty skupiny vláken tvoří dohromady mycelium neboli podhoubí, takže tady toto bychom označili jako podhoubí, soubor těch vláken, těch hyf. Dojde k tomu, že ty dvě vlákna, ty dvě hyfy se spojují a vzniká útvar, nebo buňky, které vznikají a dále, jak to podhoubí roste, jak to mycelium roste nebo jak ta hyfa roste, a tak už vidíte, že není jednojaderná, ale že v každé té buňce, jak je přehrádkovaná, tak v každé té buňce jsou dvě jádra, takže dvoujaderné mycelium. A většinu života, teda bazidiomyce, ty tvoří jako, nebo stopkový trusné houby tvoří jako dvoujaderné podhoubí. Takže bazidiomyce ty většinu života prožijí tady v tomhletom stavu jako dvoujaderné podhoubí. A to znamená, když to vezmeme z lidského hlediska, jako byste měli sex jednou za život, propojili jste si ty pohlavní buňky a potom už jste nikdy v životě sex neměli, jenom byste dál rostli společně. Takže to podhoubí se vlastně postupně rozrůstá, o tom už jsme mluvili mockrát, že vlastně tvoří rozsáhlé plochy to podhoubí. Tím pádem vznik plodnice není podmíněný typicky pohlavním procesem, ale to dvojaderné nebo dikariotické dvojaderné podhoubí mycelium může fungovat i několik let bez toho, aby ty plodnice vznikaly. A ke vzniku plodnic, což už nám vzniká teda potom tady zřejmě začíná nějaký zárodek té plodnice, takže ke vzniku plodnic dochází na tom podhoubí v okamžiku, kdy jsou speciální příznivé podmínky, takže vhodná půda, vhodná vlhkost, vhodná teplota. Tady nám začne růst ta mladá plodnice, roste, až vyroste v dospělou plodnici. My už víme, že ta plodnice, kdybychom ji vlastně rozřezali, jako je to vidět tady, tak je to soubor vláken, soubor hyf, tady je to takhle jako zvětšené, protože ta plodnice je tvořena velkým množstvím vláken, velkým množstvím hyf, které vytvoří tuhletu plodnici. No a z spodní strany té plodnice jsou buď rourky, nebo tam mohou být lupeny. A tady v tomto případě máme nakreslenou houbu lupenitou, takže tady ze spoda, jak jsou ty lupeny, tak tady ten lupen, tady vlastně dva ty lupeny máme zvětšené, byla by to třeba nějaká muchomurka a agaricus, to bude asi žampion. A tady máme zvětšený kousek toho lupenu, vidíte, tady tohle zvětšený kousek lupenu, takže my víme, že ten lupen nebo celé to tělo je tvořené propletenými vlákny, které jsou dvojaderné, dikariotické. A tady úplně na povrchu, tady v těchto místech je ta výtrusorodá vrstva, kde se tvoří bazidie, jsou tyhle ty buňky, takže vlastně koncové buňky těch hyf jsou bazidie, ve kterých, tady máme ještě tu bazidii zvětšenou, je pořád dvoujaderná, jo, jak to dvoujaderné podhoubí roste, pořád se přidávají další a další buňky, jak se dělí, tak tady v tom dvojaderném podhoubí, v té dvojaderné bazidii ty dvě jádra splynou. A to znamená, že momentálně máme stav, který je 2N, haploidní, normální počet, diploidní, normální počet chromozomů, 2N, takhle vypadají vlastně všechny buňky v našem těle, mají dvojnásobný počet chromozomů, u hub je to jediná buňka. A proběhne meioza, a
My víme, že z jedné buňky při mejoze nebo z jednoho jádra při mejoze vzniknou 4 jádra, takže z jedné buňky vzniknou 4 buňky a ty 4 jádra takhle putují do těch výběžků a tvoří tedy ty 4 buňky, co jsou spory. A protože vznikly mejozou, tak je jasné, že mají všechny poloviční počet chromozomů a tady už nám ty spory vypadávají a celý cyklus se opakuje. Takže takhle tak vypadá rozmnožování u stopkových trusných hub u Basidiomycet. Takhle vypadá stavba těla Basidiomycetu. Myslím, že to je obrázek, který všichni znáte, buď z základky, nebo jste ho viděli v nějaké učebnici. Takže na té houbě najdeme třeň, najdeme tam klobouk, to jsou takové ty základní části, takže klobouk, třeň. Tady už víme, že spoda jsou buď rourky, nebo z toho mohou být lupeny, takže u třeba muchomůrky lupeny, u hřibu kováře například, nebo hřibu satana jsou tam rourky. Na nich je teda výtrusorodé rouško, to je to, co máme zvětšené tady. Tady tohle to jsou ty bazidie, které tvoří ty spory. Takhle bychom to viděli pod mikroskopem, takhle to vidíme pouhým okem, takhle bychom viděli ty jednotlivé vlákna, ty hyfy, jo? Takhle bychom je viděli pod mikroskopem. Dál tady máme pochvu, která vlastně vzniká z plachetky, do které je ta rostoucí houba původně zabalená, takže může mít pochvu. Útržky plachetky můžou být na povrchu, je to hodně známé, třeba u humurky červené. Ještě může mít prsten, což je pozůstatek závoje. V mládí závoj zakrývá tu spodní tu výtrusorodou vrstvu a potom, když se oddělí, tak vytvoří prsten. A vidíte, že tady všude je to podhoubí a celá ta rostlina je vlastně tvořená těmi hyfami, tím podhoubím, jenom my to vnímáme jako celou plodnici. Tady ještě jednou to rozmnožování, takže jedno vlákno, druhé vlákno jsou jednojaderné s polovičním počtem chromozomů, tady se splývají a jsou dvoujaderné. Tady vidíte, jak tam rozrůstají ty vlákna a tady úplně na konci je ta výtrusorodá vrstva. Tady je výtrusorodá vrstva, tady je výtrusorodá vrstva. Splynou ty dvě jádra, vznikne jedno jádro, vytvoří se spory, bazidiospory. Tady máme jedno zástupce, to je restravní. Restravní má takový jako zajímavý životní cyklus, který nechce, abyste uměli. Zajímavé je, že nemá plodnice. Během životního cyklu střídá dva hostitele. Tady v tomhletom okamžiku je na dřišťálu, takže střídá dřišťál, střídá s nějakými trávami a vlastně na tom dřišťálu Basidiospora klíčí, vniká do tkání hostitele, vytváří nějaké pohlavní orgány a to jsou ty spermogonia a v těch se tvoří spermace a nektar, ten nektar, ta šťáva láká hmyz, protože z toho spermatogonia trčí přijímací hyfy, to je tady vidět, a na ty přijímací hyfy, jak dosedá ten hmyz, který tady přichází pro tu sladkou šťávu, tak přináší ty spermacie, které s tím splývají. Vzniká dikariotická buňka, což máme tady, a ta vytváří prášilky, spory na spodní straně dřišťálu. No a potom vlastně se nákaze přenáší na druhé hostitele, což nějaká tráva, kde vznikají letní výtrusy, uradiospory, ty máme tady. A potom vznikají zimní spory, to jsou teliospory, které vznikají tady, dochází k kariogamii a na jaře klíčí zase bazidie, která vytváří bazidiospory. Je to prostě takové komplikované, já určitě nechci, abyste ten celý životní cyklus srzy travní, jenom abyste si uvědomili, že některé ty houby mají ty životní cykly opravdu hodně složité a ještě navíc můžou žít na dvou hostitelích, což je úplně jako zajímavé. A takhle vypadá restravní, pokud je na trávě, takže takhle tak ta houba vypadá na trávě, tak to vypadá na tom dřišťálu. Tady tohle to jsou sněti. Sněti máme prašné nebo mazlavé sněti a mohou způsobovat velké problémy v kulturách, buď teda na obilí nebo třeba na kukuřici. Tak, tady je odkaz, kde se můžete podívat na zástupce, ale protože jsou to takové ty houby, které známe, tak prostě jsou to zástupci, kteří jsou naprosto typičtí. Choro, štroudnatci, outkovky, kadeřavky, to jsou takové ty, které rostou na pařezech nebo na stromech, čirůvky, hlívy, muchomurky, žampiony, berly, hnojníky, hřiby, ryzce, hadovky, hvězdovky, křemenáče, klousky, spousta druhů rostlin. Já jsem tady vybrala některé, s kterými bývá problém, protože některé houby víme, že jsou jedovaté, takže tady to nahoře je muchomurka zelená, naše nejdovatější houba, závěnka olovová, velmi
jedovatá pavučinec plišový. Potom rosteny, které se zaměňují, takže muchomurku tygrovanou můžeme zaměnit za muchomurku šedivku nebo růžovku, muchomurku zelenou za pečárku berlu nebo holubinku a hřib satan za hřib smrkový nebo hřib dubový. Zajímavé je to, že u některých, teda na to už jsme narazili, že mohou být psychotropní. Tady máme například lisohlávky, které mohou způsobovat halucinace, ale jsou jedovaté, takže pokud byste množství lisohlávek přehnali, tak se otrávíte. Tak, tady video o jedovatých houbách, kdo by se chtěl podívat. To jsou takové trochu zdlouhavé, ale jsou tam 10 velmi jedovatých hub. A ještě tady na srovnání muchomurku růžovku a muchomurku tygrovanou. Muchomurka růžovka jedlá, muchomurka tygrovaná jedovatá. Zase špička obecná kropenatec otavní, jedlá houba, jedovatá houba, často se zaměňuje. Tak, tím jsme se dostali ještě k tomu dělení na ty houby. Já jsem tady nedala ten třetí příklad, takže buď jsou houby lupenité, to znamená, že mají ze spoda lupeny, to je vidět třeba tady u té muchomurky tygrované, nebo mají houby ze spodu rourky, to je vidět třeba tady u toho křemenáče, že je rourkovaný. Ale ještě mohou být, ještě může být třetí typ, který tady nevidím. A to jsou například píchavky, to jsou houby břichatkovité, a to jsou ty, které mají vlastně tu vítrusorodou vrstvu uvnitř. No a tím se dostáváme k obecné charakteristice hub. Takže houby jsou heterotrofní, to znamená, že jako zdroj energie používají organické látky. V buněčné stěně mají chitin, tady ještě systém hub je komplikovaný. Ty houby, o kterých jsme teď mluvili, tak se nacházejí vlastně tady a vidíte, že jsou poměrně blízko k živočichům. Mnohem blíže než třeba k rostlinám, které máme tady, i když dřív se řadily houby do stejné skupiny jako rostliny. Já jsem používala tady tohleto členění houb, takové jednoduché. Mluvili jsme o chytridomikotech, zygomikotech, bazidomikotech a skomikotech. Tady máme podobné, trošku složitější, takže tady jsou chytridomikoty, askomikety, bazidiomycety a zygomycety, to jsou ty základní. A ještě tu máme navíc omikoty a myxomikoty, které jsme tak jako přeskočili. Tady jsou různé rozmnožovací cykly. Tohle jsou chytridiomykoty, tady jsou zygomykoty, tady vidíte, že je to spojování gametangí, kdy vzniká zygospora, která potom klíčí, probíhá mejoza, vznikají výtrusy. Tady máme askomykoty, kdy vznikají vřecka, asky, ty vřecka vznikají tady v té výtrusorodé vrstvě. A to, aby vznikla plodnice, tak je podmíněné spojením askogonia a anteridia. A tady to poslední je životní cyklus bazidiomykotu, o kterém jsme mluvili dneska. Tak, týká teda konečně k tomu obecnému. Tady tohle to je glykogen. Glykogen je typická zásobní látka. Tady to je chemické složení. Je tvořena až 120 000 molekulami glukózy a glykogen je typická zásobní látka i u živočichů. I člověk má svoji zásobní látku glykogen. Tohle to je chitin. Chitin se nachází v buněčné stěně hub. Houby teda mají buněčnou stěnu, to znamená znak společný s rostlinami, které mají také buněčnou stěnu. U rostlin tu buněčnou stěnu tvoří z velké míry celulóza. Tady je to polysacharid, který je velmi podobný celulóze, ale je to teda chitin. Po celulóze je to nejrozšířenější polysacharid na Zemi a zajímavé je, že chitin se nachází i v kutikule členovců, takže nachází se ve stěně hub a nachází se také v kutikule členovců. Hrozně moc důležitá je mykorýza, stejně jako rostliny jsou nepohyblivé, jsou už zřejmě osídlili buď těsně před rostlinami nebo současně s nimi. Z toho i vyplývá to, že velká část rostlin, možná 90%, nějaký způsob mykorýzy provozuje. Velmi významné je nepohlavní rozmnožování. U některých hub známe jenom nepohlavní rozmnožování, protože může proběhnout několikrát za sezonu, je to velmi rychlé a výsledkem je velké množství jedinců. To nepohlavní rozmnožování může probíhat v tom stavu, kdy ta houba má N chromozomu nebo dvě N chromozomu, takže haploidní i diploidní.
Zajímavé je, že to stádium, kdy se ta houba rozmnožuje nepohlavně, se nazývá anamorfa. To může být například takhle. A v okamžiku, kdy se rozmnožuje pohlavně, tak tomu říkáme telomorfa. To je tady tenhle ten případ. Takže jedna houba v okamžiku, kdy se rozmnožuje nepohlavně, tak vypadá jinak, než když se rozmnožuje pohlavně. Z toho vyplývá takový zmatek v tom názvosloví, protože některá houba má dva nebo i více názvů, protože si lidé dřív mysleli, že jsou to dvě houby, protože jak vidíte, tak tohle vypadá jinak, než jak vypadá tohle. Toto je příklad u toho nepohlavního rozmnožování, myslím, že je to kropidlák. Jo, kropidlák, takže takhle tak vypadají ty jeho výtrusy, které se uvolňují z těch konidioforů. Ještě tady tohleto, mluvili jsme o tom, že ty podhoubí, ty hyfy mohou prorůstat opravdu na velkou vzdálenost, že mohou zabírat velkou plochu, takže tady tohleto je vlastně největší organismus na Zemi, houba Václavka, která zabírá takovýhle kus jednoho ze států, Spojených států amerických, to znamená Oregonu. Využití. My jsme o využití hub tak průběžně mluvili, když jsme se dívali na ta jednotlivá videa. Říkali jsme si, že kvasinky se používají pro kvašení, to mám tady, kvašení těsta, ale může to být i výroba alkoholu. Potom penicilin, takže účinné látky, antibiotika nebo různé rostlinné hormony, cytostatika, alkaloidy u námele, jsme si říkali námelové alkaloidy, které se používají k léčení oběhových problémů. Tady vlastně ta plíseň je naočkovaná, to znamená, že se používá na zrání sýru. Taky třeba sojová omáčka se vyrábí za pomocí plísní zase rodu Aspergillus, kropidlák. Potom samozřejmě se používají k jídlu. Mohou se zřejmě použít jako barviva, ale to jsem nenašla žádný vhodný příklad. A tady tohleto je z lysohlávek, kdy se získává látka, která je základní surovinou pro výrobu LSD. Ještě to můžou být různé entomofágní houby nebo nematofágní houby, to znamená houby, které se živí hmyzem nebo se živí různými háďátky nebo třeba jinými houbami, které mohou být škodlivé pro člověka, takže se dají využívat k zemědělství, třeba k likvidaci škůdců. A potom v lesnictví, protože mykorýza, už jsme říkali, že velmi vylepšuje pozici rostlin. Pokud jí v mykorýze s nějakou houbou, tak mají mnohem větší plochu, ze které přijímají živiny nebo vodu. Potom využívají se, nebo mohou se možná využívat i pro odstraňování škodlivých látek z půdy. Tím se dostáváme k tomu, jestli čas od času se objevují zprávy, že ještě pořád po černobylské havárii se objevuje u hub zvýšená radioaktivita. Je to teda velmi jako mírně zvýšené. A tady je zajímavost, že lidé třeba z choroše mohli vyrábět i klobouky a tady máme to, že nejenom lidé jsou pěstitelé, ale i mravenci rodu a ta mohou pěstovat, pěstují houby velmi pečlivě, se o ně starají, odstraňují z nich jiné houby a plísně, aby se jimi mohli živit. Tak, to je, myslím, že o houbách všechno, co jsme si měli říct, takže já se s váma pro dnešek loučím, tím končíme úplně houby a příště začneme nové téma. Takže naschledanou.